Právě se nacházíme na Street Dance Campu v Jedovnicích u Brna. Media TV se rozhodla vám tuto událost přiblížit. Jde o taneční kemp, který je ale letos zvláštní tím, že slaví již 10. narozeniny. Každoročně sem přijíždějí taneční lektoři z celého světa a vyučují snad všechny styly street danceového tance. Každý den probíhá asi 30 workshopů, rozmístěných na několika stagech v areálu kempu i mimo něj. Po tvrdě protancovaném dni tanečníkům pořád zbývá dost sil na to, aby si mezi sebou zasoutěžili ve stylu, kterému se věnují, nebo navštívili party s nejlepšími DJ. Poslední den se koná velká soutěž mezi tanečníky a nakonec někdo obdrží zlatý pohár. How do you like street dance camp and how long you are dance? I have been dancing for 8 years with my brothers and this street dance camp is amazing. It's a lot of dancers and it's just good. You have like ice cream, you have bubble tea, you have a lot of stands, you have so bunch of classes and good dancers around you all the time. It's just inspiring, all this stuff. It's good. Yep. How many times you came to SDK? Hello, so first time I came to SDK was in 2008. I bring my crew from Brazil, X-Style. So I came here 2008, 9, 10, 11, 12, 13, 6 times in SDK. Which style do you dance? The main style I start dancing was hip hop, but then I start to learn locking, and now I'm trying to learn a little bit of popping, house, crumb, a little bit of everything. O čem vlastně street dance camp je? Street dance camp vlastně se skládá z takových 4 základních elementů a veškeré tyhle ty elementy vedou k vzájemné konfrontaci všech tanečníků. Na street dance campu letos jsou tanečníci z 50 zemí světa a pozvaní nejlepší lektoři z USA, je tady například Henry Link nebo na Contemporary Jazz Busan, nebo jsou tady, je tady vynikající tanečník houseu Cricket z Japonska, je tady velice slavný Kaid nebo Hiro, jsou tady Afričani, kteří reprezentují taneční styl Pancula a spousta dalších. Důležité je říct, že vlastně organizujeme po celé Evropě během půl roku praselekce v Paříži, v Miláně, v Düsseldorfu, v Amsterdamu, v Moskvě, prostě ve 12 obrovských městech Evropy. A ti nejlepší tanečníci se vlastně dostanou tady na finále. Takže taková hlavní důležitá součást SDK je finále soutěže Battle, kde vyhraje nejlepší tanečník. Letos ještě navíc to bude skvělý v tom, že vlastně celý SDK vrcholí světovým battlem týmu. A poprvé tady bude tým z Ameriky a poprvé tady bude tým třeba z Afriky, přičemž největší favorita jsou Japonci. Takže z tohohle hlediska to bude zajímavý. Jinak se vrátím k těm elementům. Nejdůležitější elementy jsou tady workshopy, skoro 300 workshopů, kam lidi chodí na různý taneční styly. Pak jsou tady jammy a session, kde se dělají různý kolečka a tanečníci se konfrontují vlastně vzájemně formou těchto koleček. Pak probíhají ty battle, o kterých jsem mluvil, které jsou uzavřený, protože to je finále, opravdu pro ty nejlepší. No a celý to skončí party, která vlastně valí až do rána. Proto vlastně moto SDK je 24/7 Street Dance Live, protože tady se vlastně týden nespí a teď, když je 10. výročí, tak to trvá 10 dní, než tady 10 dní vlastně nikdo nespí a celý den se tancuje. Tím se tedy loučíme se Street Dance Campem v Jedovnicích a přejeme mu vše nejlepší k 10. narozeninám. Pro dětskou televizi Media TV Wendy Loutanová.